Ahoj, jsem v Brně, ve Starém Brně, na Mendlově náměstí a dneska se společně podíváme na rekonstrukci, která změnila chod tohoto dopravního uzlu. Vítejte u prvního dílu projektu Česko. Mendlovo náměstí. Náměstí pro Brno tak důležité jako Palacké pro Prahu. A proto nechápu, jak město Brno nechalo toto situaci zajít až tak daleko, že si stěžovali chodci, tramvajáci, cyklisti a až v roce 2021 město Brno napadlo toto náměstí zrekonstruovat. Rekonstrukce trvala do roku 2023. Celkové náklady na stavbu byly 200 milionů korun, co si řeknete, to není tak moc. Důvodem je to kolem mě. Není to tady jako od architektonického studia Chybí Kryštof. Zlevnilo se to, tím pádem město nedostalo úplně to prvotřídní, nedostalo tu high úroveň, jak se říká. Po naší procházce na Mendlově náměstí jsme zjistili 4 hlavní body, které bychom vám teďka chtěli odprezentovat. Tudíž tady jsou 2 výhody, 2 nevýhody tohoto místa. První za mě určitě výhodou a pozitivem je revitalizace tohoto místa. Jelikož dříve tady byl jenom štěrk a bahno a teďka je tady konečně zeleň a dá se tady i posedět. Druhým pozitivem, který bych rozhodně chtěl zmínit, je toto umělecké dílo jménem Hrachovina. Poslední dobou se na umělecká díla zapomínalo, což mně přijde jako hrozná škoda, jelikož za komunistického režimu bylo běžné, že určité procento ze stavby, například sídliště, šlo na umělecká díla. A proto jsem rád, že právě Brno město se k tomuto trendu vrátilo. Tak teď bych rád zmínil první nevýhodu, které jsem si zde povšiml. A to jsou tyto zastávky. Řeknete si, zastávka vypadá pěkně, hodí se na náměstí, ale je nepoužitelná. Jelikož když na vás prší nebo fouká, vy tady sedíte a jste prostě mokrej, jelikož vás chrání zastávka jenom nahoře. Fučí pěkně, je to, když jsem sem přišel, tak jsem si toho nevšiml, jsem překvapený, že jste to zmínil. Ale nenapadlo mě nad tím dál nějak jako přemýšlet. Určitě by to asi chtělo domyslet, jestli to ještě jde. Mám to vždycky spojený, že Mendlák byl takový ponurý, ale teďka mám dojem, že je tady nějaká energie, že tady je takový světlo a víc jako optimismu. Druhou nevýhodou je špatné zvolení stromů, kdy tyto stromy prostě nestíní. V horkých letních dních je tady totální výheň, tudíž k nevydržení. Tyto stromy jsou typickým úkazem každého skoro českého náměstí, kdy jsou prostě levné, dobré na údržbu, ale neplní svůj účel. Ty stromy, já jsem byl zvyklý u Červeného kostela na obrovský plakany. Když to vykáceli, tak to byla tragédie. Dneska jsou tam mladý, krásný, to bude to samé tady. Stále jsme na Mendlově náměstí, akorát jsme se posunuli trošku v čase, už je tma, ale ledkové pásky, které jsou zabudované v přístřešcích, zaštiťují to, že na Mendlově náměstí je pořád dostatečná viditelnost. Tak tohle je od nás Mendlová náměstí všechno. V příštím díle se podíváme na tramvajovou trať do kampusu. Doufám, že jste si dnešní díl užili, stejně jako já, a projekt Česko zase příště je na jiném místě. Tak čau.